Kaiser Mjolnir, jestli to říkám správně, je další spolupráce české firmy TK Knives s firmou Kaiser. Je to zajímavý, robustní celokov, titaniová rukojeť, velmi robustní. Ono se, u Kaiseru se takovýhle rukojeti vyskytovaly celkem často. Tahle je z dílny návrhářů pana Davida Michalíka a pana Chromčáka, teď jsem zapomněl jméno, dvakrát jsem si to říkal nahlas, ale to nevadí, mi to určitě odpustí. Čepel M390, takže skoro to nejlepší asi, co se dá momentálně použít. Titanium a M390. Zajímavý design, protože čepel má takový rovný linie. To drop point v podstatě v rovný přímce a zahnutá je rukojeť. To se tak často nevidí, ale tak úplně neznámý to není. Třeba firma Timberline dělala ještě zahnutější nože, tuším. Má to takovej lehce pistolovej bambitkovej úchop. Což může pro některé práce být velice příjemný. Mohutný frame lock. A česká stopa v čínském a světovém nožířství.